Наш запас был грозно тяжкий, супер грала, вполне вибурні. Каждый меч трефовала просто под лайны, а то было одно граю долго, небо кратки. Але, мислим же, мела трохи щастя днеска, трохи віце. Hráli jste spolu čtvrtý zápas. Vždy jsou to taky náročné zápasy s Rebekou? No, vždycky. Hrozně dobře servíruje, má výborný servis a to je vždycky těžko s ní hrát. Hovoríte po česky, kdybyste mohli prozradit, kde trénujete? Trénuji v Praze, tenisový klub Spoje. Spoje, a kdo je vaším trénerem? Mě trénuje táta a Petr Kalert. A jak dlouho jste vlastně v Čechách? Cože? Jak dlouho jste v Čechách? Tak už 8 nebo 9 let. Tak už budem tady. A proč jste si vlastně vybrali Česko za svou takovou základňu? No, mají hodně kurtu, mají dobré podmínky pro tenis a pro to. A jak se to cítíte? No, myslím, že to je krásné místo, krásný komplex, tady je hodně kurtu a to je moderní. Líbí se mi tady, doufám, že budu rád ještě tady.